Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je člověk, o kterého jste si hodně psali a o kterém jste se taky ptali, jestli tady u nás není zakázaná na blacklistu. Je to spisovatelka Lenka Procházková. Lenko, vítej a jsem rád, že jsi tady po čase. Pěkný letní podvečer, protože je pořád ještě léto, nejenom podle kalendáře, ale i podle počasí. I podle, ano, ano, podle počasí opravdu byl krásný den. Jsme chodili se Soňou po lese a vnímali jsme poslední paprsky slunce, že jo? A vím, že vás tam něco nesežralo. No. Tak my máme štěstí, že máme lze za barákem, že jo? Takže ano, to nebylo daleko. Lenko, prosím tě, já bych rád si popovídal o dvou záležitostech, který jsi se taky zúčastnila, my taky, a to, jak jsi hodnotila Příčovy letošní a potom, jak jsi hodnotila první setkání příznivců a donátorů Nové republiky, protože seš členkou redakční rady. Ano, tak Příčovy byly krásné, vydařily se, bylo tam, myslím, víc jak 1000 lidí. Paní říkala 1500 až 2000. No, průběžně. No, dohromady. Ale jako, to, no, oni to si tam dělí čárky. Ano, ano. A bylo to moc pěkné, program taky. Ty panely byly zajímavé, víceméně. Některé byly slabší, některé byly vynikající. A viděla jsem se tam s mnoha známými. Takže já to hodnotím jednička s hvězdičkou. A myslím, že stále víc lidí bude vyhledávat takováto setkání, protože cítí, že se začínají dít změny a chtějí být u toho. Tam totiž bylo, aspoň já to tak cítím, to je moje další otázka. Jak jsi vnímala, že tam ve Příčovech byli lidé s různými směry názorovými, ale směřující k jedinému cíli, a to je v podstatě k tomu, aby tady ta naše republika byla lepší, aby ji neovládli lidé, kteří by nám ji zavlekli někam, kam bychom nechtěli. No a především, aby byla suverénní, že? Což dneska nedá se říct. To se jenom deklaruje, ale fakta jsou jiná. Mně nevadí lidé různých názorů, naopak, když demokracie je právě rozmanitost a je to o debatě, takže já myslím, že to je právě ukázka demokracie, taková setkání, jako byly třeba ty Příčovy, to, že člověk vyslechne i názor někoho s jiným zaměřením a jiným světonázorem, jako třeba katolickým, ale přitom to může být stejný vlastenec nebo stejně kvalitní člověk jako my ostatní. Já to cítil taky tak, ano. A tak, takže to, co nás spojilo, je velké. Nenechme drobnostem, aby nás rozdělovali. To je věta z Tří mušketýrů a nevím už, kdo ji řekl. Řekl, přátelé, to, co nás spojilo, je tak veliké. Takže já mám dojem, že to řekl ten Aramis, ten bývalý kněz, ale jsem si tím jistý. Je to možný, a protože každý měl trošku jiný způsob života a tak dále, takže oni, když chtěli sloužit té Francii, což byl jejich životní cíl, že být statečný, sloužit Francii a králi, tak proti kardinálovi. Spíš že královně. No, tak to znamenalo královně. Tak nechtěli se rozdělovat kvůli zbytečnostem. A to samé třeba jsem zažívala v minulém režimu v té chartě, kde se stýkali lidé, teda ta skupina, v které já jsem byla, že, což byly víceméně spisovatelé a intelektuálové, že jsme nedopustili tam nějaké rozbroje mezi náma. Ale bylo tam těch skupin víc. Za prvé a za druhý, byli tam lidi, aspoň já jsem cítil, že jsem se s nima moc nechtěl bavit. A teďka ti řeknu dvě jména. Pithart. Já jsem mu nevěřil. No, Pithart, no, tak on taky psal divné texty. Ano, psal divné texty. A potom to byla paní Šiklová, kterou jsem taky nemusel. A ta potom udělala v Brandejse na zámku, dělala přednášku.
A já jsem z toho dělal reportáž do novin a když mě tam viděla, tak se zatvářela pumprdentně. To je dobrý slova. Jo, nebyla moc ráda, jo, protože já jsem s ním měl rozpory. Jo, jo. Jo, takže samozřejmě oni, ale to nechme být. To nechme, každopádně tam byli lidi, kteří tam byli nasazení a kteří nakonec se ukázalo. Co říkáš, prosím, to určitě si o tom četla. Já jsem tu knižku nečetl, ono má strašně moc stran, ani se mi nescháněl, ale Pithart a další dva napsali knížku jakoby Podiven, kde v podstatě úplně otočili o 180 stupňů český dějiny a směřování českého národa. Já jsem o tom čet recenze nějaké, samozřejmě tu knížku jsem nečet, ale co říkáš na to otáčení dějin úplně obráceným směrem? Ale on ten Pithart takhle psal už v tom dizelu. Ano, proto jsem ho měl rád. No, a já tak ne. Tak je to, musíme se ptát, proč to dělají a čemu je to dobré. A ten motiv není určitě čestný. No. Určitě to není pro tento národ dobré, takže tím to pro mě končí. Ono, jak se díváš na lidi, kteří za peníze jsou potom schopni psát a jinak on nebyl... No tak to je námezní práce, to je prostituce de facto. Jsou i dneska takový. Oni ten talent, protože k psaní musí mít člověk určitou disciplinu a talent, oni ho prostě prodávají za peníze, no tak jsou prostituti. Mám. Tečka. V Čechách slovo spisovatel mělo určitý kredit, velmi dlouho, větší než v jiných zemích. To souvisí s národním obrozením. Ano. Takže já myslím, že to nemusíme rozebírat. Já těmito lidmi pohrdám. Já taky. No. Další taková akce, to byla už ve vaší režii s Ivanem. To bylo v Berouně. Davidem, to bylo v Berouně. Sice se tam člověk špatně dostával. No ale to všichni, protože ten den byla nějaká uzavírka na dálnici, takže my jsme tam jeli z Prahy asi 2 hodiny. No. Šílený to bylo. Ale, no, ale nakonec se tam sešlo dost lidí, bylo to pěkný, mě se to líbilo. Jak to hodnotíte? Já jsem nemluvil ještě o té době s Ivanem Davidem. No, hodnotíme to jako úspěšnou akci společenskou, protože asi vědí i posluchači Svobodného rádia, že jsme server Nová republika předělávali graficky, že jsme mu dali moderní tvář, což nějakou dobu trvalo a to musí dělat odborníci a ty ajťáci samozřejmě nejsou zadarmo, takže my jsme na to vybírali peníze, abychom to mohli uhradit a aby to fungovalo. A těm lidem, kteří nám dali víc než 500 korun, tak jsme pro ně udělali takový večer jako společenský, který ovšem měl politický charakter a poslali jsme jim pozvánky a o tom to bylo v tom Berouně. Hledali jsme místo, které by odpovídalo českému vkusu, tak jsme našli pivovar a nikoli vinárnu. A v tom Berouně, jmenuje se to Berounský medvěd, je opravdu, jak si jistě poznal a ochutnal, velmi dobré jídlo. Pivo jsi asi nedal. Ne. No, ale i pití je tam dobré a to za celkem lidové ceny. Takže všichni byli spokojení s obsluhou a my jsme tam přivezli osvědčení a ten večer trval asi až do 10, že jo, od 4. Lidi chodili už od 2. Ano, my jsme tam byli také asi ve 3 hodiny. Se registrovali a bylo to moc pěkné. Tak jinak k tomu jídlu. No. Já jsem si tam dal kachnu. No. A 3 dny mi bylo špatně, protože oni ty porce totiž... Byly veliký. Ty se nedali, toto normální člověk nedokázal sníst. Mm-hmm. 4 knedlíky houskové, 4 knedlíky menší o něco, ale taky dost velký bramborové, bylo to obrovský. Červený zelí, bílý zelí a půl kachny. No. Já jsem teda to nesnět za prvé a za druhý jsem i tak se přežral. Že mi bylo o tom 2 dny blbě. No jo, měl jsi to nechat zabalit. Mají tam krabičky, ale bylo to dobrý. Doníst domů, ale to by Soňa, která vyvařuje, že jo. Tak, ale bylo to dobrý. No. Jinak, co jsi říkala na to, že tam v podstatě přijelo poměrně málo známých hostů.
známých no, lidí. Byl tam Jirka Chomka. To bylo na pozvánky. To bylo na pozvánky a ti, kteří mluvili, tak to byli politici, že? Takže Jirka Kobza, který je v kampani, tak toho jsme samozřejmě pozvali, protože ho podporujeme. Ano. No a jinak ti lidé, jako ti posluchači, to byli právě ty sponzoři. Jo. Takže a asi dva tam byli přímo z Berouna, tak těm jsme dovolili, aby přišli. Jinak byla to vybraná dobrá, taková staročeská hospoda, no. Takový starý. Člověk si tam připadal jak doma. Ano, bylo to příjemný. Další otázka, co se týče tady toho Berouna. Hodnotili jste to, jestli přijeli všichni pozvaní, nebo hodnotili jste i úroveň těch lidí, kteří přispěli a jak tam potom mluvili, nebo podle diskuzí, jak hodnotíš jako členka té redakční rady ten nový systém nebo nový způsob Nové republiky? Takhle my jsme... Co na to ohlasy? Jsou na to ohlasy odborníkům nebo lidem, kteří jsou pravidelně na internetu, se to líbí, vidí ten pokrok, že to je, tam to bylo takové trošku amatérské, protože už to bylo 10 let stejné. Takže to odpovídalo té době před 10 lety, i když tam byly nové články a tak dále, ale ten grafický vzhled je velmi důležitý dneska, protože ten táhne, že, ty nové čtenáře, tak jsme museli, nejsme tak konzervativní, abychom tohle nepochopili. Já jsem měla trošku problémy, protože nejsem technicky tak zdatná jako kolegové pan Dvořák a Ivan David, takže mě chvilku trvalo, než jsem se zaběhla v těch rubrikách, než jsem to pochopila všechno, ale dneska už to umím. Takže to člověk musí vysedět u té obrazovky, naučit se to opravdu. No i tak moje děti říkají, že jsi dobrá v tomhle věku ještě ovládat tohle médium a denně tam dávat články. Je tam méně roztříštěná debata, protože už se ty uživatelé, návštěvníci musí registrovat, můžou si vymyslit to jméno, že jo, ale musí tam dát kontakt. Takže jako telefonní, abychom jim případně mohli posílat zprávy, takže někteří to vzdali. Ty trolové to vzdali. Což a ty to tam zaplevelovali. Museli jsme to pročítat a kontrolovat, aby tam nebyly třeba rasistické nadávky, protože pak za to může ta provozovatel, redakce, ano. Provozovatel. Takže teď je to, řekla bych, už takové v jiném levelu. Je to trochu pro jiný druh čtenářů. Oni se nechytají. Ty trolové se musí bránit tomu, aby na sebe dali kontakt. Protože jakmile by na sebe dali nějaký kontakt, no tak jsou dohledatelní. Ano, jo? Ano. Takže to byl velmi, velmi dobrý tah. No. A ty troly, který tam zaplevovali tu diskuzi, se dostalo pryč. Jdeme na jiný kadlub. Dneska jsem se dočetl, že byl ve Střešovické nemocnici hospitalizován prezident Miloš Zeman a současně tam na jiném oddělení je i ex-prezident Václav Klaus, který se tam léčí s vysokým tlakem. Od neděle měl problémy. Ten přišel už o víkendu, takže... Už přišel domů. Ne, o víkendu. Jo, tam Klaus, přišel, ale zatím jsem četl dneska, že tam jsou oba. Jsou tam oba, no. Ale chci se tě zeptat, Lenko. Já jsem četl ten článek o tom, zaprvé nám neřekli, co se děje s panem prezidentem, a za druhý jsem četl ty diskuze a jímala mě hrůza, co lidí, tam byli dokonce ty anonymní diskutéři, bylo to na Seznam zprávy, kteří mu přáli smrt. No, tak jsme se ocitli už v takovéhle fázi, kdy ta společnost už přestala brát ohled na základní principy, nečiní jinému, co by sám nesnesl a tak dále. Ostatně to se odráží i na kauze Babiš mladší, že? Ano, to je ano. Stejný hnůj, ano. Kde prostě zneužívají nemocného člověka vůči vlastnímu otci, což je odsouzeníhodné, ať je premiér jakýkoliv, tak v tomto případě je to nepřípustné, v každém případě. A co se týče pana prezidenta Zemana, tak já věřím, že
že půjde jenom o pár dní a že ho dají dohromady a že vždycky, když na konci léta nebo tak, když se mění roční období, tak lidé, kteří mají nějaké chronické nemoci, tak jsou na tom hůř, než se to zase vyrovná, tak já doufám, že za pár dní bude zase v kondici, no, nebo ale relativní kondici. Mě zase zarazila jedna věc, jaká je tam nenávist vůči prezidentu Zemanovi. Podle mého názoru to je jeden z nejlepších, ne, naprosto nejlepší prezident podle mého soukromého názoru od roku 89 a za druhé jeden z nejlepších pročeských prezidentů vůbec. A tam ty lidi tam hrozně urážejí, dehonestují za zdravotní stav. To nemají paměť. Vždyť Václav Havel v posledním volebním období většinu promarodil. No. A nikomu to nevadilo. Ani mně. No. Jak se na to nadíváš, že u Havla to nevadilo a u Zemana to vadí? No, tak protože to Zeman, že? Já jsem četla v té debatě, někdo tam psal, ať to nechají, že Zeman je rozhodně nejlepší prezident od doby Zápotocké. Ano, to taky mě, jsem četl. To mě překvapilo trochu. Pak jsme to se Soňou probírali. A já jsem říkala, no, on vlastně ani ten Novotný nebyl špatný, když to bereme z toho nadhledu. Jo, ten se choval v podstatě vlastenecky, byl velmi statečný za války, že v koncentráku a pomáhal lidem. Já jsem ho i měla možnost potkat osobně, že byl u nás na večeři kdysi a byl to slušný člověk, který věděl, že není intelektuál, a taky si na něj nehrál. Přesně, a dal tak, si poradit. Ano. A věděl, čemu rozumí a čemu ne. Jo? Mm-hmm. A opravdu jako neměla jsem proti němu žádnou nenávist a ani vlastně musím říct ani proti Husákovi, protože mi připadalo, on měl za sebou velmi těžký život, že 10 let v Leopoldově, tragická smrt manžela a tak dále, že ten člověk je taky oběť trochu, ale na druhé straně on byl velice dobrý právník a podobně, takže on trochu lavíroval s sovětskou mocí, teď to tady se mohlo být daleko dělat, hůř. Mohlo, ano. Jako nechoval se jako hácha. Vyvažoval to přece jen lépe. No. Jinak, co se týče Zápotockého, tak můj táta, který byl v Jáchymově zavřený, tak právě když on nastoupil do prezidentské funkce po úmrtí Gottwalda, tak udělal amnestii a táta na tu amnestii přišel. Takže táta říkal, že domů z toho pustili ho dřív. A takže ten jako říkal, že byl doma díky Zápotockému a fakt se za Novotného v těch 60. letech byli mladí, rehabilitace, ale byl klid. Já jsem tam, v té době jsme byli velice mladí, ale zažili jsme to. V té době byl i mezi lidmi klid, i ve světě byl klid. No jo, no. Takže máme velký štěstí, že jsme měli tak hezký mládí. Ano, mě se já prožili. Já mám maminku ještě, která je 90 a chodím za ní jednou týdně na odpoledne v neděli a povídáme si, že ona už přece jenom ztrácí tu paměť. Hlavně krátkodobou. A já jí vždycky vyprávím její vzpomínky, tak jak my jsme byli malí, jak ona byla mladá, že měla toho manžela skvělýho, který začínal být spisovatel. A teď ona je tak vděčná, že jí ten život vracím, protože v 90 už je člověk křehký. A najednou ví, že má za sebou bohatý život, protože ty pečovatelky nebo ty sestry, které za ní chodí, tohle nemůžou říkat, ty neznají. Ano, pro ně, ano, pro ně je ona klient. Číslo. Ano, ale to, že tam chodíme, ona má 3 dcery, že za ní chodíme a střídáme se, tak vlastně pořád jako chci, aby pokaždé, když odcházím, tak byla ráda a těšila se, kdy zase přijdu. Ona má ještě psa, takže já chodím s pejskem a ten taky mě má rád moc, protože se mnou se vyblbne hodně. A je to pro ní takový jako návrat, jako reminiscence celého toho života.
A já si myslím, že pomáháš jí vracet se do mládí. Ano, a uvědomovat si, ukazují fotky, jak byla krásná a byla šťastná. A aby protože ty lidi už pak jsou skeptičtí a takový jako ke konci života smutný, tak aby si uvědomovala, že měla nádherný ten život přes všechny ty těžkosti, že byla milovaná, že vytvořila krásnou rodinu, krásné dětství pro ty děti, že byla výborná babička a tohleto, jako já jsem tak ráda, že ještě žije, že jí tohle můžu dávat. Jo, jedno, vracet. No vracet, ano, samozřejmě. No, tak to jsem se zapovídala teď, nevím proč. Ne, je to hezký. No. My jsme se právě bavili o tom, že ta doba, jak jsi se zmiňovala o tom Zápotockým, no, takže se dotkla hodně rodin. I rodin, které nebyly zrovna oblíbené, jako třeba naše rodina, protože táta byl politický vězeň. Mm. A až do 68. roku mu to dávali sežrat. Nám zase potom. No, v 68. ho rehabilitovali a pak už se do toho nemontoval, jo. Že jo? No a takže, ale půjdeme ještě k tomu zpátky, k tomu prezidentovi Zemanovi. No, já teda občas se modlím, i když nejsem pokřtěná, já nepatřím k žádné konfesi, ale Boha má člověk v sobě, jak se říká. A já doufám, že pan prezident, že se mu vrátí síly a že tady s námi ještě bude a že dokončí to volební období, protože je strašné, že ta občanská opozice nemá kandidáta zatím a musí nám ten čas ještě poskytnout. Nebo měl by, musí, je takové škaredé slovo, ale doufám, že nám ho ještě poskytne, než se někdo naskytne. Tak. No, já jsem četl nedávno, teďka další otázka uvedu. No. Nedávno jsem četl předpovědi a kurzy na všechny eventuální potenciální kandidáty na prezidenta v dalším volebním období, tak jak se původně profilují, že by možná šli a tak dále. A největší pravděpodobnost na zvolení, to znamená nejnižší kurz, má Babiš. Ten člověk, jo, který by vsadil na Babiše u té sázkové společnosti, ano, a Babiš vyhrál, vydělá málo peněz, protože ten kurz je hrozně, hrozně blízký sobě. Jo? Takže oni ty brokeři, tyhle ty sázkaři, většinou mají skvělé informace. Myslíš si, že je možné, že by Babiš skutečně šel do klání o prezidenta? No tak Zeman by si to přál. V tom případě teda premiérem bude někdo jiný po volbách. Někdo jiný z ANO. Ale on už to Babiš i naznačoval, že přeci není nikde psáno, že i když ANO zvítězí ve volbách, že musí premiérem on. Já už jsem to od něj četl. No, tak to je moudrý člověk v tomto případě. Protože pak nebude Okamurovi vadit jít do vlády. Ano. To je všechno taková. To je všechno, je to rozehraná hodně vysoká. Je. Důležité je, aby prezident se relativně uzdravil. To je první podstata. To je velmi podstatné. A druhá, aby nezískali v následných volbách, v říjnových, tak aby nezískali ty Piráti, STAN a Demožumpa 101 poslanců. Nedostanou. Protože jsme jezdili teďko po republice. A viděla jsem ty billboardy a viděla jsem, mluvili jsme s mnoha lidma, oni nemůžou vyhrát. Nikdy. To je prostě už ztracený. Ty Piráti už jdou jenom dolů. Ano, jdou dolů. A ty Spolu taky, když se zesměšnil, teď na Petra Fialu vylezla nějaká kauza, že DKC. No, takže na Okamoru už nic nevyleze. Ty mají přes 50 milionů dotací a nikdo neví, na co to jde. No, přesně. A byla jsem, chodím na ty předvolební meetingy, že byli jsme v Hradci, tam bylo spousta lidí, několik set lidí, na SPD, že o kampani šťastných. Teď tam byl ten farmářský jarmark. Takže já jsem si tam, milá rodina Svobodného rádia, já jsem si na tomto jarmarku zakoupila za 50 korun 2 kila jablek, pěkných,
kilo cibule, kilo mrkve a kilo brambor. A zkuste jít do Alberta nebo někam do nějakého řetězce a koupit si za tuto cenu kvalitní prvotřídní zeleninu a ovoce. To neexistuje. A přitom je to výkupní cena těch řetězců. Takže žádný podvod. Takhle by to mělo fungovat, pokud bychom odstranili nebo ty řetězce umravnili, a aby ty zemědělci mohli opravdu zásobovat naše lidi a ne vyvážet to někam a dovážet k nám druhořadou zeleninu a ovoce buhy odkud, přes celou Evropu. Ano. Ze Španělska, nevím, proč bych měla, nebo z Polska, proč mám já jíst polský vajíčka, když tady máme skvěl. Teď bylo 30. výročí firmy zemědělské Rabbit, nebo Rabbit, čo, to znamená králík, a to dělá pan Jandejsek, bývalý předseda agrární komory, tak jsme byli na tom na té slavnosti, kde se promítal dokument, jak oni opravdu začínali před 30 lety z ničeho. Předělali JSD prostě na akciovku nebo prostě na spolek a postupně a dneska mají 1700 zaměstnanců a kromě teda králičího masa drůbeže, že, tak chovají krávy, vepřové, prasata a dokonce mají dostihové koně. A je to. A teď tam sedělo takových 100 lidí v té místnosti, většinou muži, pochopitelně. A já jsem si prohlížela, všichni měli teda obleky, jo, protože to byla slavnost. A taková pěkná, že jedli se králíci. A já jsem se dívala na ty obličeje a připadala jsem si jako v dětství na Moravě. Protože to byly takové ty poctivé ksichty. Prostě lidi, kteří makají venku na slunci a něco o tom ví, ale všichni měli tituly, to byli vystudovaný, že jo, lidi, ale kteří pracují v té výrobě, že jo, živočišné, a oni pěstují samozřejmě i obilí a zeleninu. A bylo to, měla jsem takovou radost, že se jim to povedlo a že i ty manželky jako byly šťastný, že jsou součástí, taky je to rodina. Něco jako je Svobodné rádio rodina, tak tyhle lidi taky vytvářejí rodinu. A takových komunit je po té naší zemi určitě víc, jenom o nich nevíme, nebo si to nedovedeme teď od stolu představit. Takže já to vůbec nevidím nějak skepticky, ten další vývoj. Tyhle volby jsou rozhodující. Je důležité, aby SPD se dostalo do vlády. Já jdu do volební komise na Praze 3, takže tam to ohlídám, aby... Ty nám musíš dát tu adresu, abychom tam k tobě přijeli volit. Je to Lupáčova ulice, je to základní škola, já ti napíšu ten okrsek a pak z toho udělám pěkný snad fejetonek, kde budu čekat, kdy vejdeš, bude to takový dobrodružný. Říkal Ivan Votava, že taky přijde do mého okrsku a já si to ohlídám, aby tam nebyly žádné podvody. Sama je taky dělat nebudu. A věřím, že pan Kobza z toho čtvrtého místa se dostane dopředu. Já taky. Protože si to zaslouží. A on je velmi zkušený člověk a dovedu si ho představit i jako diplomata nebo na nějakém ministerstvu, to je prostě především, ale musí být ve sněmovně. Že? Ano, především musí být ve sněmovně. Teďko v pátek jedeme do Pardubic, kde je kampaň SPD, protože tam kandiduje pan Bašta. Ano, zítra budu jako jednička, jako jednička na kandidáce, takže já myslím, že ten to má jistý, ale samozřejmě... Kdy to tam má? V pátek. Pátek. Teďka. Teďko. Takže příští týden já chci, aby tady příští týden vystoupil u mě v rádiu Jarda. Ano. Tak mu můžu se zavolat, takže doufám, že bude mít čas. No a v sobotu jedem do Plzně a v neděli do Varu. Tak, abych stihla maminku odpoledne. Takže to ve Varech je tam lídriní, nebo lídrem, já nemám rád slovo lídrině. No, to není dobré. Tak je tam Karla Maříková, která tady byla minulý týden. Taky přejeme za Svobodný rádio, ať uspěje, můžeš to vyřídit. A vyřídím. A co se týče Jardy Bašty, tak já jsem přesvědčený o tom, že si na mě udělá tady čas, protože jsme kamarádi a známe se dlouho.
Takže já jsem taky přesvědčen, že v Pardubickém kraji zvítězí. A podle mýho názoru by to byl typický představitel na ministra zahraničí. Ano, ministra zahraničí. Protože má zná řeči, má zkušenosti, je to několikanásobný diplomat. Byl v Moskvě, že? Kdo Dan. Jiný. Navíc má určitě vztahy s panem Lavrovem, takže by se třeba... Zdá se osobně i s Putinem. Ano, takže by se ty vztahy postupně vylepšovaly, které jsou strašné v tuto chvíli. No. Teď po zatčení, že toho... Frančetyho. No, na tom, já jsem chtěla říct na Ruzini, na tom letišti pražském, nebudeme... Na Ruzini, to ruzinské letiště. No. Mezi lidma se stejně nepoužívá letiště Václava Havla, všichni říkají ruzinský. Mě to vždycky překvapí, když přistávám a teď říkají, tak vždycky mě to znova překvapí. Ne, je to, takhle totiž se vyrábí kult, takhle se vyrábil kult Stalina. A potom už se to vneslo. Nejdřív se objeví vždycky jeden blbec. Tady ten blbec se jmenuje Ferofenič, který s tím přišel první. Ani není Čech. A všichni, ano, je to, má slovenské občanství furt. No. A všichni servilně, jenomže český národ není blbej. Mm. Ty Češi, aspoň to vidím v těch diskuzích, nikdy neřeknou, my odlítáme z letiště Václava Havla. Ne, my odlítáme z Ruzině. Jasně. Takže takhle to mezi těma lidma je. Lenko, další taková věc, která by mě zajímala, jak se na to díváš, a to je na to, jak se, protože seš v té politice strašně dlouho jako já, jak se zhrubla a v podstatě zhnusatěla politika za 30 let. Zvulgarizovala. Ano. Jo, já tomu říkám, že to je úplně hnůj proti tomu, co se dělalo. My jsme třeba, já byl součástí kampaně v 90. letech a tam se ale ty politický protivníci se v podstatě nedehonestovali. Uznávali jsme je a snažili jsme se argumentovat podloženými fakty, podloženými argumenty. Dneska to už je jenom o dehonestování, o urážkách. Je mi z toho někdy blivno. Obecně i ta mluva a i to psaní, že jo, ty články a tak jako to zprimitivnělo. To připadá, že ta elegance, kterou se to vyznačovalo za první republiky a ještě i v 60. letech a nakonec i v těch 70. Jako, takže to jde dolů. Jakoby oni a i ty mladí lidi si mysleli, že když řeknou hrubý slovo, že tím projevují sílu. Že to je špatný přístup k využívání toho jazyka. Ano, ano. Je to tak. Když si vemeš celou českou literaturu a i satiru, tak tam je to všechno obsažené a nemusíš použít žádný sprostý slovo. Pamatuješ na prvorepublikový film s Hugo Haasem Muži v offsideu? Ano. Když chtěl urazit soudce fotbalového zápasu Slávia Viktorka, tak zařval soudce je ošklivé káčátko. No. A Masaryk, když chtěl o někom říkat, že je to hovado, tak řekl, je to nehezký člověk. Je to nehezký člověk. Těch nehezkých lidí tady nějak přibývá valem. Protože to, co se děje, já to vidím dnes a denně na těch mailech, které já okamžitě teda dávám pryč, nereaguju, protože to přibývá, to je samozřejmě někdo placený za to, aby takhle dehonestoval, protože se říká, stokrát nic umořilo osla, tak asi chtějí takhle nás znechutit. Nicméně, myslíš si, že je ještě šance, já jsem tam mluvil o tom o národní obroděná v Berouně. Ty jsi tam řekla, že doufáš, že to nebude trvat tak jako ten národní obrozenické hnutí 200 let. Já doufám, že taky ne. Ale nemáme tolik času. Přesně to si tam říkala, to nemáme tolik času. Ale Lenko, myslíš si, že se nám podaří probudit v lidech trochu lidskosti, slušnosti, tolerance a respektu jednoho vůči druhým? No, je to těžké. Od toho je tady odjakživa umění. A bohužel ve chvíli, kdy umění je cenzurováno, tak je to složitější. A právě
to umění, které je dneska propagováno, tak to právě už je trochu pokleslé. No ne trochu, ne hodně pokleslé. No některé ne, nemůžeme úplně všechno zatracovat. Teď jsem měl na mysli pana sochaře Černého. Teda. Jo, tak to ano. To, to je hodně pokleslé. To, no, já jsem zvědavá jako jednou. Ten možná vůbec nebude známý za 50 let. Nebude, nebude, protože se o něm nebude mluvit. No, že to je jenom pěna dní. No, taková. Ano. Protože ono, v podstatě, ale další věc. Lenko, ty jsi učila leta študáky na té filmové škole. A předtím na literární akademii. Takže si máš zkušenosti. Jak ty jsi vnímala přístup těch mladých k tomu krásnu? Protože umění v podstatě byl ekvivalent krásné umění. Dneska je hnusné to umění. Čím hnusnější, tím modernější. Nepokřivuje to paráty ty charaktery těch študáků, těch mladých lidí, takhle a nebo mají ještě v sobě ten pocit, jako jsme měli my, objevovat něco krásného, krásný slova, krásný romány, krásné obrazy, krásnou hudbu. Je to individuální, ale já jsem učila zhruba od roku 99, čili 20 let, více jak 20 let, s přestávkou, když jsem byla v té Bratislavě. A ono to šlo dolů. Za tu dobu, to je jedna generace, 20 let. Ano. A to je posnad. A když jsem začínala na té literární akademii, tak jsme dělali úžasné projekty. My jsme byli schopni udělat poetický večer, kde jsme pak pozvali rodiče těch studentů a já jsem to moderovala a bylo tam celý pásmo na určitý téma. A tam jsem byla šťastná mezi nima, protože ty lidi byli budoucí, já jsem říkala, ano, to jsou budoucí umělci. Ne, všichni, vždycky se tam najde pár, který se vezou s tím proudem, ale v podstatě, a některé ty holky do dneška se mnou komunikují, no holky, oni už jsou dneska maminky, že jo, od dětí, na Facebooku a pořád ještě k sobě máme nějaký vztah. A pak to šlo rok za rokem dolů a na té filmovce jsem byla asi 6 let nebo 7 a loni už jsem to vzdala, protože už jsem neměla v celém tom, já vždycky vedu ateliér scenaristiky, kam chodí studenti z různých ročníků, ale především ty noví, a už tam nebyl žádný talent a už tam nebyl ani nikdo, kdo by byl sečtělý a já jsem tam najednou mluvila do zdi. A ty lidi tam šli jenom proto, aby to jako dostali, ten zápočet, a pak aby dostali, aby teda nějak udělali diplomku, někteří si ji dají napsat, no. To pak poznáš, že to nemohl psát ten samej, protože který to nemá. Nemá, no. Ale není mým úkolem dělat policajta, ale mě to celý už přestalo bavit. A jsem říkala, ne, nebudu svůj čas, který ho už není za stolik, věnovat něčemu, co nemá smysl. To člověk musí odhadnout. Takže, ale mezi tím jsem vychovala, řekněme, 15 lidí jako za celou tu éru. A to je hodně. To mi říkala vždycky Květa Legátová. Říká, Leničko, hlavně uč. Máš co říct, předávej to. I kdybys vychovala jenom 10 žáků, stojí to za to. Je to pravda. Je to pravda, to je jako s výchovou dětí, že? Protože každý řemeslo a psaní je taky řemeslo. Každý řemeslník si vytváří následovníky, že? Otec, syna nebo učedníky. A i ten spisovatel by chtěl, aby měl nějaké, aby někomu něco předal, na co složitě přišel vlastním zkoumáním, tak to urychlí pak ten vývoj toho mladšího kolegy, ale když vidí, že není co předávat, protože on to prostě nekapíruje, no tak to nemá smysl. Se podívej, nebudeme chodit daleko. A to si myslím, že je veliký úpadek a že pokud tohle se nezmění, nevím, jak chceme zachránit ten národ. Pokud nezachytíme teda tu generaci těch ještě mladších, a to se může, ale to souvisí s politikou vždycky, protože, jak říkal Karel Havlíček, jsou toliko dvě politické strany na světě. Strana poctivých a strana nepoctivých. Poznáte je podle toho, které k školství a kulturu podporují. A v tom je základ. Protože co zasejeme, to sklidíme. A pokud zasejeme
blbečky, blbečky, kterým budeme dávat diplomy, abychom jako z toho měli nějaký ta škola, nějaký peníze, že jo? Budeme je brát jako klienty a ne jako učedníky. Tak to poznáme brzo. A ono to národní obrození bylo přece naprosto spjaté s kulturou. Ano. Tam se v podstatě se to národní obrození zvedlo přes kulturu, protože pamatuju na Matěje Kopeckého, jak zařadil ty národovecké hry na Slasie. A tím to začalo. Nebudeme chodit daleko, Václav tam a všechny ty lidi. Jenomže tady se... My mluvíme o politickém národě, ne o rase. No jistě o politickém národě. Ne o genetice. Ne. My mluvíme o politickém národě a ten souvisí se vzdělaností, rozhledem a kulturou. Přesně tak. A jakmile tohle zničíme, tak jsme bioroboti. Nebo my ne, ale oni vychovají bioroboty, no a ty pak budou s obojkem na krku makat na panském, tak jako kdysi, nevolníci. Budou spokojení potom. No budou naučení. Budou naučení, že nic jiného není. No. Já jsem nedávno četl takovou stať z knihy Sever proti jihu. Ono to je taková červená knihovna, ale tam popisovali... Je to pro ženský spíš čtení. No. Ale tam jsem četl jakoby trošičku filozofický zaměření jedné části, když propustili ty otroky, tak najednou tam přišla ta Nana, ta tlustá kuchařka černá, která tam zůstala potom s nimi. No. A on říká, ale kam bych šla? A co bych dělal? Vždyť já nic jiného než sloužit u vás neumím, že tam byla od narození. A to je přesně ono. A to ty byla lidi... ještě panská. Ano, to byla panská. Tak tam byly ty, které robotovali na poli, sklízeli bavlnu a ty už byly úplně mimo, ale ona ještě cítila, že součástí té širší rodiny, toho panstva a i si jako s těma dětma opravdu je vychovávala. Ano, vychovávala. Ono taky, nebudu se vlastně tak dlouho a do minulosti, já jsem to chtěl říct jenom jako příklad, že ty lidi, když nic jiného neznají, tak jsou spokojení. Protože člověk je nespokojený, pokud má nějakou touhu, pokud má nějaký cíl, ke kterému směřuje. A ty si učila... Ideál. To je důležité. Ano, ideál. Jaký ideál mají dnešní lidi? Já nevím. No, oni mají ideál užít si dne. Ano, carpe diem. Ano. A to je konec. Ano, to je... My jsme měli ideály, jako já jsem nepřemýšlela, jestli budu mít dost peněz, abych to dítě jako užil. Já jsem prostě otěhotněla a měla jsem dítě. Tečka. Ano, samozřejmě. Žádný nějaký rozhodování. Já jsem sice neotěhotněla, ale to dítě jsem měla taky hodně brzo. Taky jsem se o něj postarala. A takhle jsme žili, že? A dneska jako, musíte nejdřív mít byt a pak musíte tohle a tak... Ne, je to zase to bylo trošičku oklikou. Dřív, za staré antiky, byl filozofický směr hedonismus. No. A to byl směr, který vedl v podstatě do záhuby. Protože ty hedonisti uměrně a záměrně zahazovali všechny větší ideály a měli jedno základní téma. Abych se měl za každé příležitosti co nejlépe já. No, ale oni třeba tu možnost měli. Ale ty dnešní, kteří by takhle přemýšleli, tak jaká je před nima možnost, že budou v nějaké neziskovce dělat blbečka, který stojí u stánku, jo, a bude tam něco propagovat, nebo sedí u počítače a to je, jak to souvisí s nějakým lidským ideálem, sloužit nějakým cizím vlastně záměrům s touto zemí. Ne, to nemá žádný vyšší ideály. No to je jako, když bylo nevelnictví a byly ty drábové a byly ty úředníci, že, který si připadali a ty panští kočí a tyhle ty, který si připadali jako tím, že slouží panstvu a jsou blízko nich a vidí je, tak jakože nějak patří k ním, no to je iluze, byla tehdy, je dneska.
Ano, to říká správně. Já v mnoha věcech s ním nesouhlasím, ale v tomhle tomu s ním souhlasím. Petr Hampl. Petr Hampl, ano. Že oni mají snahu se dostat do té elity, do té novodobé aristokracie a tak budou dělat všechno pro to, aby se k ním dostali, ale si tam nikdy nepustí, protože ta aristokracie, skutečná novodoba, si je mezi sebe nepustí. Samozřejmě. Ale teď další věc. Lenko, co říkáš na to, že jsou lidi opravdu ovce? Oni nám tady celá nesmyslně nařizují díky tomu opatření proti covidu takový kraviny, které nemají sebemenší smysl a je spousta lidí, kteří bezmyšlenkovitě, bez toho, aby je to nařízeno tak přesně tak, jak se chovali za toho bolševika ty lidi. Je tady nařízeno, že půjdeme na 1. máje, tak musíme jít do průvodu, co by tomu řekli lidi. Jak se na tohle to díváš? Já už to neberu vážně. Já už kolikrát nastoupím do tramvaje a zapomenu, že nemám roušku. Já už nenosím respirátor, ale jenom ty látkové roušky, které jsou příjemnější. A mnohokrát jsem zjistila, že to ani nikomu nevadí. A třeba na Moravě, kde jsme jezdili, tam už na to s vysoká kašlou. Na vesnici vůbec? Vůbec to neřešej, takže to už je takový dozní. No, jak kde? Jak kde, samozřejmě. Já jsem nedávno jel si pro benzín tadyhle vedle do vesnice, no, do městečka, do města, do Únhoště. No. A tam je mezi Únhoští a Kyšicema, je to asi půl druhého kilometru chodník udělaný novej a cyklostezka zároveň. A tam šla dáma asi tak 40 let s taškou a respirátorem až pod oči. No, jediná šla na 1,5-kilometrovýmu chodníku, nikde nikdo. To záleží, taky ty lidi některý mají nějaký chronický nemoci a měli třeba něco s plícema, tak se bojej. Já to, jako třeba moje sestra taky byla nemocná, nechala se očkovat. Já je nekritizuju, když mají obavy, ale ať nás nenutí, nechají svobodu rozhodovat o svém životě a těle svobodně. Šo, to. A ať nám nedělají všechny možné ústrky, které nám dělají. Mě vadí všichni ti, kteří... Je zajímavý, že ti lidé, kteří se nechtějí nechat očkovat z nějakého důvodu, já se nechci nechat očkovat z jednoho prostého důvodu, že ty vakcíně nevěřím, to není vakcína, a za druhý potom prodělaným covidem mám vysokou míru imunitních látek. Já taky. Ale nikoho nenutím, nesmíte se nechat očkovat, ale oni nutějí nás, abychom se, a jsou agresivní, abychom se my nechali očkovat. No, ono je to tím, že oni začínají mít strach, že udělali chybu možná, a ten strach chtějí přehlušit tou... Kolektivní odpovědností. No a tou agresivní odezvou, že jo. Aby to sdílelo tu jejich... Člověk, který si je jistý a kryje v klidu, tak není agresivní, že jo. Já jsem taky měla covid a dokázala jsem se vyléčit, protože jsem měla dobrou imunitu a izoprinosin a prostě poctivě, tak 10 dnů jsem odmarodila a od té doby mám protilátky, ničeho se nebojím. Já taky no. Nemám důvod jako... k nějaký velký opatrnosti, protože už mám ty protilátky. No. Tak, a oni je očkujou, aby byly vytvořený, tak proč jako nějaký segregace, když my máme daleko vyšší. Ano. Je to legrační. No je to legrační, já uvedu příklad. No. Můj velmi dobrý kamarád, lékař, tak na tom je zdravotně hůř, mnohem hůř než já, když jsem mladší. A tak se nechal očkovat, dvojnásobně se nechal očkovat Pfizerem. Mm. Za prvé se mu po tom druhém očkování udělala mramorová ruka. Mm. Nikdo v té nemocnici, a on tam byl celá leta, 48 let, tak neví, co s tím je. To za prvé. A za druhý, nechal si, když se ode mě doslech, když jsem si nechal změřit ty protilátky, tak si je nechal změřit taky. A oni mu řekli, no to máte potom, po tom Pfizeru dobrý, máte těch jednotek 360, přitom jich minimálně na tu imunitu musí je 50. A on říká, no jo, ale můj známý, který prodělal covid, tak má 3,5 tisíce. No tak to může být klidnej. No jistě.
Jo. Takže proč, Zlenko, oni, proč oni nám nutějí a nechtějí uznat, nelogicky nechtějí uznat, že se nemusíme nechat očkovat a že nemusíme být diskriminovaný. Není to jenom o tom, že se kašle na nějaký zdravý národ a že se jedná jenom o kšeft, o prachy. A oni jsou na tom, ty, co to nařizují, zainteresovaný. Já nenutně, abych přemýšlel o jejich záměrech, protože tak můj mozek není schopen fungovat. Jo? Abych přemýšlel o nějakých zákeřných záměrech. Nevím. Nevím, proč to dělají, vím, že to špatně. Je to nelogický. Nemá to logiku, a takže já se chovám podle svého rozumu. No, byli jsme s dcerou a s vnučkou týden v Římě, akorát jsme měli testy, takový ty normální, že teda nejsme pozitivní. Já jsem měla potvrzení, že jsem prodělala covid. No a pak, když jsme se vraceli, tak v tom Římě jsme si museli nechat znova udělat ty testy, což mě trošku mrzelo, protože to bylo drahý. Stalo 22 eur na osobu. No to je, proto to dělají. No jasně, a říkala jsem si, no tak proto to děláte tady, že jo, a je to kšeft. Ale pak už to zpřísnili, takže my jsme ještě stihli tu skulinu, jo, protože pak už chtěli do letadla jenom očkovaný. No, takže vy jste se nemuseli dostat domů? No my jsme věděli, že to bude až od 5. a my jsme se vraceli 2. Nějak jsme to měli vymakaný předem, jo, ale jako jsem chtěla té vnučce ukázat ten Řím, že ona chodí do 6 a berou tu antiku a jí to zatím moc nebere, ten dějepis, což byl můj nejmilejší předmět. Tak já jsem si říkala, když to uvidí na vlastní oči, to Koloseum a to všechno. A ona si to uvědomila. A říkala, babičko, já ti tak děkuju, že jsi mě sem vzala, já si toho vážím. Hezky, a to bylo pohlášení, že si ta holčička uvědomila, že to je velký dárek. A že už to jako si dovede představit v reálu všechno. Že? No nic, to se odběhla. No, ale jinak mě, teď mám velký smutek, že umřel Belmondo. A to nikdo neví, ale já jsem vdova. Protože když jsem chodila do 8. třídy základní školy, do 8A v Sušické ulici Praha 6, tak jsem se zamilovala na dálku do Belmonda a rozhodla jsem se, že se za něj vdám v zastoupení. A zorganizovala jsem svatbu o velké přestávce na školním dvoře. A já jsem vždycky byla takovej trochu komediant, takže mi podlehla i babička a ušila mi nádhernou bílou krajkovou halenku, k tomu jsem měla černou sukinku a měla jsem culíky s krajkovýma takovýma mašličkama. A ten spolužák Jirka, který... Zastoupení, jo? Ten si to taky užil, hlavně ten polibek, jo? Ale užil si to i školník, který, jako když jsme měli ten obřad na tom dvoře a tam okolo lítá... A kdo vás oddával? No, oddával nás jeden z té třídy. Jo, spolužák. Spolužák. A svědky jsme měli. Všichni jako to brali, já jsem měla dokonce oznámení svadebníky. Jo, jo. No. Takže ten školník, když tam někdo hrál fotbal, opadal, tak nechte toho, tady teď je ta svatba. Já jsem všechny oblbla. No a škoda, tehdy jako se tak nefotilo, nebyly mobily, že jo. Mě to nějak že nemám z toho dokument. Jako dokument. Ale první bylo, jako jsem si říkal, já jsem vlastně teď vdova. Ten Belmondo, jsem si pouštěla teď jeho filmy. On byl rošťák, ale měl v sobě toho chlapa, to především, a toho správného chlapa. I když hrál darebáky, tak měl ty základní hodnoty samozřejmě zakódovaný. Čo? A byl neodolatelný. Ten jeho obličej, který vlastně nebyl krásný, ale kdybych si měla vybrat mezi Delonem a Belmondem, tak si vždycky vyberu Belmonda, protože to je větší opora, což jsem cítila už v 8. třídě. Takže moje priorita... On totiž, i když hrál toho zloducha, tak v tom ten dobrosrdečný rošťák byl schovaný a bylo to vidět. Ano, a nešlo to za čáru. Nikdy. Ano, ano. Jo? A vlastně, i když třeba hrál, já nevím, z galerky nějakou figuru, nemluvili úplně vulgárně.
tam ta noblesa vždycky byla. Ano. Jo, protože i nižší třída, když hrál dělníky nebo tak, v sobě může mít úžasnou noblesu. Že? A to i u nás bývalo. Bývalo, já jsem to zažil a styděl jsem se, abych se ti přiznal, protože já jsem chodil, říkali jsme si po vzoru prezidenta Masaryka a Karla Čapka pátečníci, ano. Protože jsme se scházeli v pátek u mýho profesora Pepíka Ješka, který se potom stal mým kamarádem, ale on byl o generaci starší, mohl mi dělat otce. A oni se tam scházeli všichni takový přátelé z těchto kruhů. No a vzali mě mezi sebe, protože jsem dělal v těch novinách, tak mě vzali mezi sebe. A nechali mě u sebe chodit ty pátky, i když jsem byl vyhozený, musel jsem jezdit tím autem. A tam, chodili tam s manželkama, tam opravdu jsem neslyšel, nejenom sprostý slovo, to už vůbec ne, ale ani řekl bych, tón. Víš, ten tón negativní, hnusný, zlej, odseknutý, ne. Oni byli noblesní. A dělalo mi to teda problémy ze začátku, pak jsem přišel, já už jsem byl z jiné školy, že? Ale měl jsem na ně hrozný stek, protože tam se udělalo, že jeden den se mluvilo rusky. Jeden pátek, druhý pátek německy, třetí pátek anglicky, čtvrtý pátek francouzsky. A já, když jsem tam ten čtvrtý pátek přišel, tak jsem tam seděl jako E.T., protože já francouzsky neuměl. A byl jsem strašně naštvaný, že jsem se tenkrát neposlech mýho tátu, který mi říkal, hele, mohl by si ještě vzít franštinu. Já už jsem říkal, a pak mě to mrzelo, protože franština je krásná řeč. Je, no, i když kdo to řekl, že to je choroba hlasivek, jsem Churchill nebo někdo takový. No. Ale jako je to krásná řeč, já když jsme byli se svým v té Paříži. Ale každá řeč může být krásná. No, já Němčina jsem, teda ne, kromě němčiny. No, vidíš, a já teda německy zmumím a přitom je to hrozně drnčivá řeč, je, jo, ale nelíbí se mi. Taky ne. No. A taková zlouhavá, jako i pro ty překlady, když máš český text, německý, tak on je delší. No němec, samozřejmě, protože oni to mají složitější. Ale slovo jsou na konci a ty furt nevíš, o co jde, teda. Až pak zjistíš, a navíc, že... hlavně ty tři minulý časy. No, no ale to angličtina má taky spoustu. No, ta to má jednodušší. Mně nesedí ani angličtina. Mně taky ne. Já mám ráda španělštinu, italštinu, já jsem spíš pro ty románský řeči. No, no. Protože my jsme měli latinu samozřejmě. Ano. A kdo umí trochu latinu, tak už pak ta španělština se dá jako... Jasný. No. Mně se taky líbí spíš románský jazyky. Já jsem měla, když jsem byla na Gimplu, první, jako když jsem tam nastoupila, tak maminka byla v porodnici a na třídní schůzky šla babička. A já jsem říkala, babi, přihláš mě na angličtinu. Jo, jo. A pak přišla a říkala, Leničko, budeš dělat španělštinu. Já jsem říkala, jak to? No, přišla tam angličtinářka, něco tam huhrala. A pak přišla roztomilá španělštinářka a oslovila nás a já jsem věděla, že to je pro tebe. Že to je jazyk pro ženskou. No, tak jsem dělala španělštinu. Já jsem dělal na Gimplu dvě řeči. My jsme měli povinnou angličtinu tehdy a to jsem chodil v 60. letech. A pak jsme měli volitelný předmět, buď němčinu, a nebo deskriptivu. A protože jsem byl odehřívat blbej na matiku, no tak jsem si vzal němčinu, jenomže já jsem se německy učil už od svých pátý třídy. Takže jsem už mluvil německy. Takže jsem si to vybral samozřejmě. Takže asi takhle to se mnou bylo. Ale teď máme přestávku. Vážení přátelé, vy můžete na Lenku už psát teď dotazy, SMSky, nejenom na tom, co jsem si dneska tak povídali, ale na všechno okolo ty dnešní doby. Na telefon, samozřejmě známý telefon 731 720 756, a o 8:45, až tady s Lenkou půjdeme zpátky po přestávce, tak můžete i volat přímo do vysílání, tak jako jste z toho ostatně zvyklí po celá léta. Takže ve 8:45 se budu těšit na slyšenou. Tak je po přestávce a my tady s Lenkou už zase sedíme ve studiu, tak ještě jednou, Lenko, dobrý večer a vítej. Dobrý večer. Tak
Já jsem dostal teď SMSku, v první řadě jsem dostal SMSku na soukromý telefon od našeho posluchače Jirky, který děkuje za tento pořad, že napsal, že ti mám poděkovat, že jsi tady po delší době byla, protože vždycky to naše povídání, napsal, je pohlazení po duši. No, tak to jsem ráda. Takže to je od pana Jirky. A tady se dostal další, který mi poslal Pavel z Plzně. Dobrý večer vám oběma a prosím vás, pane Kapale, o přečtení kratičkého mementa. Možná se paní Lenka přidá, takže také se svým komentem. Memento pro ty, kteří ještě slyší. Dnešní mocní již zítra budou nemocní. V jejich poslední hodině však bude pozdě litovat činů, kterých se dopustili za oněch 30 stříbrných proti svému svědomí. Takže to je to memento, které požádal Pavel, o které požádal Pavel z Plzně. Tak okomentuj. Takhle, ne každý má svědomí. Je to pro nás jako zvláštní představa, že jsou lidé, kteří nemají svědomí, ale to souvisí s jejich výchovou, čili rodinnou výchovou a tak dále a dispozicema. Lidi nejsou stejný a někdo prostě si myslí, že život je opravdu o to užít si urvat a necítí ani odpovědnost třeba ani k rodině, to je základ, že? Ale ani ke komunitě a ani k národu. No. No, ale a dnešní doba usiluje o to, aby ta společnost byla atomizovaná, ano. A aby to společné, ta víra společná, ty ideály, to svědomí a to všechno, což tato slova vyjadřují, aby zaniklo a aby zbylo jenom ten úsek, který se žije a co možná nejjednodušeji a bez nějakých přesahů, protože člověk, jehož život nemá přesah, jako by nebyl. Ano, souhlasím. Dodám. Existuje v lidském mozku i takzvané svědomí národa. Ono to zní nadneseně, Lenko, ale to svědomí národa, to je svědomí každého jednotlivce z toho národa, který by měl mít odpovědnost k tomu, aby předával tu zemi takovou, jakou ji přebral od svých předků, svým dětem a následným generacím. No. A to v současné době ubývá. Ano. Je to uměle potlačované. Ano, a proto oni mění tu minulost, protože máme trojí čas. Minulost, přítomnost, budoucnost. A my žijeme v přítomnosti, že jo? Ale jsme odpovědní jak těm, kteří už tu nejsou, těm předkům, kteří vybudovali něco, tak těm, které jsme my zrodili a tedy našim nás potomkům. A tohle oni chtějí zrušit, ten trojí čas. A chtějí udělat jenom tu přítomnost bez ohledu na to, že prostě ta naše země je plná odkazů a plná hrobů těch předchůdců, kterým jsme za něco vděční a na které navazujeme. A oni to chtějí tu návaznost jako vyrušit. Takže člověk je sám bez opory, prožije ten život jenom s nahodilými bytostmi, s kterými se potká a nemá už ten přesah. Že? Protože já říkám, že ve zlých dobách ten národ bere na pomoc pro svou obranu i ty mrtvé. Proto my se dovoláváme toho Žižky a toho Jana Husa, protože ty jsou pořád, ty nám tvoří tu zeď za těma našema zádama. My nemáme kam couvat. Ale ty lidi, kteří tu zeď nemají, tak ty padají do toho prázdna. Já vím, že to zní divně. Co ne, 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 já ti rozumím. Já věřím, že naši posluchači tomu rozumí. Já bych jenom jasně přemýšlel o jiné věci. Já jsem dneska četl článek jakési novinářky v uvozovkách, protože jsem tam našel gramatické chyby, ale já to o tom Žižkovi, já to řeknu až potom, vemu teď telefonát, takže zapínám to,
Tak, dobrý večer, můžeme se dobrý slyšet? Dobrý večer, paní Kapale, tady Jana, zdravím vás i paní Procházkovou, jsem ráda, že je opět napříjmu, že ji můžeme slyšet. Dobrý večer. A chtěla bych říct, když jste se bavili o tom covidu, opravdu mohu říct, teď během, myslím, 14 dnů jsem dostala od dvou svých známých, kdy měly maminky zhodou okolností každá v jiném zařízení z toho důvodu někde v nějakém hotelu pro seniory, druhá teda maminku, obě dvě ty maminky prodělali koncem minulého, tak koncem, myslím v tom na podzim, obě dvě covid. Obě dvě se z toho dostali, což jsem já byla teda šťastná, ale překvapená, protože jsou to dámy v letech. Obě dvě byly v prosinci, jak byl ten příkaz, že se musí očkovat seniori v těch zařízeních, obě dvě byly očkované. Maminka té první kamarádky krátce, myslím, do dvou měsíců zemřela. Včera mi donesla parte moje velmi dobrá známá mladá děvucha, že již maminkou jsme stářnice, která začala od toho očkování podle fotek chřadnout, ale tak rychle, no skončilo to včera, předvčerem úmrtím. Jsem přesvědčena o tom, díky tady tomu, a druhá sestra od té původní kamarádky, ta leží s mozkovou příhodou, měla rovněž covida, jak ta jejich maminka, dostala se z toho i 65 let a teď zápasí s těžkou mozkovou příhodou. Taky, prostě po očkování, po určité době. Já opravdu jsem přesvědčena o jedné věci, jestli teda ta vláda má trochu pět pohromadě, určitě by bylo daleko, pokud teda chtějí očkovat, jak znovu jde ta vlna, vyhrožují, že teda nás hodně umře, bylo by dobré, kdyby opravdu zadarmo lidem udělali kontrolu na protilátky, ano, na základě toho teprve apelovali na to, aby ti lidé z toho, že by mohli onemocnit, se nechali očkovat. Ale ne to, tak říkají, vulgárně flákat prostě jak krámu housky, aniž by někdo se přesvědčil, jaká byla předtím minulost. A zrovna se vracím, to je ta budoucnost, minulost a přítomnost. My všechno umíme vždycky dělat přítomnosti, ale nedíváme se za sebe a bohužel ani před sebe. Je to, to tak. Je můj kamarád, který je jenom o pár let starší, jak já, taky po očkování měl mozkovou příhodu. Díky rychlému zásahu jeho manželky to dopadlo dobře, protože okamžitě zavolala sanitku a rozpoznala, o co jde. Ale kdyby byl doma sám, tak... Je konec. To je fatální. No, já mám známou 50-letou zdravotní sestru, která byla zdravá. O tom jsem hovořil. Ano, že špatně dopadla. Dopadla. Tak. A měl by někdo dělat, když teda teďka je takový větší množství, bych řekla, těch postcovidových najednou umrtí, by opravdu se měla dělat pitva, a aby se zjistilo, jestli nedocházelo k nějaké, že to by jako kontraproduktivní. Opravdu tady ta krátká doba mezi tím, 100% pro tu věkovou kategorii, bych řekla 55, víš, může být tristní. Opravdu. Opravdu na základě tohoto nejsem lékař, ale díky tomu pozorování, co se tady tak náhle děje, náhlá úmrtí teď, když už se dá říct, že ta pandemie je tak nějak říkajíc v klidu a tito lidé ji jaksi, bych řekla, neměli nebo prodělali a v tichosti, tak najednou teď taková úmrtí kolem sebe. A opravdu i ta včera mě říkala, ukazovala fotky, no to byl děs, když jste uviděli, jak ta maminka předtím vypadala do dvou měsíců, propadlý hrudník, úplně se ztrácící žena. A konečno. Já vám řeknu, co jsem četl dneska, v tomto, ohledu v tisku. Je to ze Španělska. Ve španělské televizi byl projev ministra zdravotnictví španělského, který tam horoval pro tom, že se musí očkovat druhé, třetí očkování, jinak, že by se ta pandemie nezničila. A potom skončil ten pořad a ten technik zapomněl vypnout mikrofon a najednou ten minister zdravotnictví těm svým kolegům, co tam s ním debatovali, říká, tady se nám vůbec nejedná o nějaký zdraví, o nějaké očkování. Tady se nám jedná o to, abychom provočkovali ten národ. Ať to dopadne, jak chce. Zkrátka, o tom jim jde. Oni mají úkol. Oni mají úkol, přesně tak. Ano, a hlavně finance, že? Aby jsme zaplatili všechno farmaceutickým průmyslům. Ano, tam jim dejme, aby byli bohatí. A na základě toho lidi, jak dopadnou následně a děti po pár letech, to už nikoho nezajímá. Ne, přesně tak. Přeji hezký večer a děkuji za poslední. Mějte se, na shledanou.
Tak Lenko, já se vrátím k tomu Janu Žižkovi. Teď jsem četl dneska článek od jakési Nataši, já nevím, jak se jmenuje, kde v podstatě o Janu Žižkovi psala, že to byl loupežník. No jo, no. Jo, že měl být popravený a jenom, že neví, proč Václav IV. Mu dal milost a ne to. To jsou zásadní neznalosti tohle. Mm. Protože ta dáma, nebo kdo to je, vůbec ani neví, že existovalo opovědní právo každého šlechtice, i nižšího šlechtice Zemana. Myslím Zemana s malým Z. Ano. A ten jeho český vladař, jo, tak ten mu v podstatě ho připravil o majetek, on mu opověděl nepřátelství, a takže on napadal, ano, on byl součástí té lupické, ale on se svými lidmi se vyčlenil a nikdy nenapadal nikoho jiného než ty rožmberské. Protože to bylo opovězené a proto ho ten Václav IV. Nenechal soudit, protože no. On se choval podle rytířské cti. Jasně. To tyhle ty lidi schválně zamlčují, nebo to nevědí. Ne, oni plivou směrem, který je přikázaný teďko, řekla bych. Jo, takže, ale to všechno pomine. Já pořád doufám, že tyto volby rozhodnou o mnohem a že už teď máme velkou naději v kvalitní změnu. Jde o to, aby lidi přišli k těm volbám, aby uvážlivě volili, a já myslím, že budeme překvapený velmi pozitivně. Kéž by. Já to tak cítím, jak jezdím po té kampani a mluvím s těma lidma, tak oni mají v sobě energii a touhu pomoct té změně. A to je strašně důležité. A pan Okamura je skvělý řečník. On je totiž pořád ve vývoji, což je, jako v jeho věku je mu 49, že? Takže člověk je ve vývoji, dokud chce v podstatě. A on chce a on je čím dál lepší a mluví z patra, má to přehledně seřazené, dovede reagovat a je vlastně velmi, má v sobě tu energii. A to ty lidé cítí, když jsou u toho, když ho vidí naživo. Takže já myslím, že máme založeno jako k dobrému výsledku. No a protože ty budeš na Praze 3, ano. Tak my, a znova říkám, prosím vás, vy, kdo bydlíte poblíž Prahy a chcete, aby se dostal do sněmovny Jirka Kobza, bez kterého si to nedoumím představit ve sněmovně, to je jeden z nejlepších lidí v SPD, tak si nechte udělat ty voličské průkazy a kdekoliv v Praze můžete volit, volte 4 a kroužkujte jeden jediný kroužek, zase 4, tedy Jiřího Kobzu, protože jedině tak bude mít šanci se tam dostat. Protože ta Praha je složitá pro SPD vždycky. Ano, vždycky. Takže tam se dostanou 1, 2. Ano, maximálně 2, protože málo kdo volí v Praze SPD. No. Takže proto je nutné tam opravdu no. jít. A to je asi tak všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Zvemu další SMS-ku. Dobrý večer. Paní Lenka Procházková má ty přirozené a správné protilátky nejen na COVID, už dlouhodobě, víc takzvané církevní restituce. A tito dlouhodobí bojovníci proti snaze přepisování dějin jsou pro mne nejcennějšími. Dovoluji si opět utrousit slovíčko pro pozvání po volbách váženou paní Marii Neudorfovou, u které bych v jejich článcích a projevech též nevyměnil ani to slovíčko. Srdečně zdraví Petr z Dětkase. Petře, po volbách uvažuji i o pozvání paní Neudorfové. Určitě, je to moje kamarádka a je to skvělá historička, která žila mnoho let, ona byla v emigraci, žila v Kanadě, ale dělala tam přednášky, dostudovala tam a vrátila se. Ona nejela do emigrace, aby si polepšila, ale aby mohla dostudovat a pak se vrátila hned, jak to bylo možné, a je to skvělá bojovnice i přes svůj věk a dovede krásně vyprávět. Já s tím počítám, tam bych řekl ještě jedno jméno a to je taky hodně často dáváte,
paní profesorku Kučerovou. Paní profesorka Kučerová už má 90 let, takže nevím, jestli ještě jezdí, ale můžu to zjistit. Nedávno mi psala mail, kde mě chválila za něco. Já jsem jí samozřejmě to opětovala, protože jsem jako učednice, ale můžu to zjistit. Jestli, paní Neudorflová bych chtěl pozvat. Paní Neudorflová je ochotná určitě přijet a někdo jí dovese, není problém. To bychom se domluvili. Tak další telefon, dobrý večer. Můžete hovořit. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, u telefonu Mirek Sukopán. Zdravím. Já bych se chtěl, zdravím vás, zdravím paní Procházkovou. Dobrý večer. Procházkové já vážím a chtěl bych se zeptat paní Procházkové na jednu věc. Já mám takový pocit, že z televize zmizel humor a zábava. Čím si to máme vysvětlit? A pak bych se ještě rád zeptal, jestli jste měla možnost, nebo jestli jste potkala osobně někdy pana Miloše Formana a jaký na něj máte názor. Děkuji si vě, přeju krásný a příjemný večer. Naschledanou. No, v televizi asi zábava je, ale je to jiný druh zábavy. Už to není intelektuální humor, jako jsme byli zvyklí od Horníčka a spol. A i Šimka. S Grossmanem. Už to je takový jako... Já, abych se přiznala, jsem televizi neměla asi 10 let. Teprve teď, když... Teď teda se svým partnerem jsme si ji opatřili, ale zatím koukáme jenom na staré filmy, které si pouštíme na tu velkou obrazovku. Takže já na to nemám nervy, abych se ujistila, jak to vypadá, ale předpokládám, že o nic nepřicházím. Ne. Proč to zmizelo? No, protože humor je českému národu, to je vlastně poezie pro český národ. Že? Říkal Mahler, že humor je poezie chudých. Nebo plepsu, nebo jak to vyjádřil, ale u nás se vypracoval k dokonalosti. Stále funguje lidový humor. Když se podívejte na ten internet, jaký vtipy lidi vymýšlejí, obrázky a tak dále, to pořád existuje. No, ale do té televize se to nedostane, protože je to v opozici k současnému režimu nebo k současné skvadře. Tak ono se to velmi rychle může změnit. My jsme se o něco pokoušeli v jazzové sekci, kde jsme uvedli několik mých her a skečů a s Ivanem Votavou, který posléze přešel do Svobodného rádia a velmi zdařile pokračuje ve svém monitoru a ve svých fejetonech, takže on je taková vlaštovka, která drží tu vlajku českého humoru a já myslím, že to je jenom pod hladinou a že se to okamžitě vynoří, až bude ta příležitost. Takže v tomhle bych byla jako optimistická. Co se týče pana Miloše Formana, to je další vyprávění. Znala jsem ho. O mrtvých jen dobře. Prostě ten člověk měl možnost... Když jsem napsala první film po revoluci, takzvané revoluci, měla jsem sponzora, který ten scénář miloval a chtěl ho zaplatit, aby už jsme měli všechno domluvené. No a pan Forman měl posoudit kvality, takže on to nedoporučil. A ten člověk se zalekl, protože to byl emigrant a nebyl úplně v obraze. A já jsem si říkala, jak tohle může někdo udělat mladšímu kolegovi, který nesměl psát a který teď napsal film. Osobně si myslím, že by to byl dobrý film, protože byl podle skutečnosti, já to vydám jako knihu samozřejmě. Ale pak jsem se sešla s Formanem, protože jsem organizovala nějakou akci v Národním divadle a on dělal jsem organizaci a pozvánky a tak dále. To byl nějaký host tady a on seděl vedle mě v první řadě a když to skončilo, tak já jsem si řekla, já mu to řeknu. Tak jsem za něm šla. Byla jsem tam s kamarádkou, která odstoupila, všichni už odcházeli do těch šaten a já jsem si řekla, ne, já mu to řeknu. Tak jsem mu řekla, pane Formane, já vám chci
já vás chci pokárat za váš skutek, protože vy jste velmi mi ublížil. A on říkal, a v Čechách je hodně žen, kterým se ublížil. A já jsem říkal, ne, nebudem to bagatelizovat. To jde o úplně jinou sféru událostí a teď jsem mu to vysvětlila a on neměl co říct. On prostě utek de facto, jo, protože on... Já, kdybych měla to jméno a byla v tom věku a někdo mě řekl, tady tato holka napsala film, já to chci zaplatit, je dobrý, a on řekl, je špatný, a nebyla to pravda. Proč to dělá někdo? Jako, jak by mu to oblížilo, že tady vznikne nějaký... To jsem nepochopila, tu logiku. Protože to nenapsal on. No, ale já bych vždycky bojovala za mladšího kolegu, kde cítím teda tu nosnost, ty myšlenky a rozvedený dialogy, jako, tak bych vždycky to podpořila, zvlášť, když už je to jako projekt připravené. Takže tohle já jsem nepochopila a je to bohužel teda osobní důvod, ale od té doby jsem už mě nezajímal takovýhle člověk, který je schopen jedním slovem zmařit něco, a nesmyslně. No, tak to je... Jinak řekla... uznávám samozřejmě jeho filmy. Nicméně musím říct, že třeba Hoří má panenko a tak dále. Mně to připadá, že on tím národem pohrdá. Ano. Je to dobře udělaný profesně, ale chybí mi v tom něco hlubšího. Já, ty jsi to řekla krásně. Já se k nebudu Formanovi vyjadřovat. O mrtvých jen dobře. O mrtvých jen dobře. Jinak na jeho filmy mám ten samý názor. Máme tady telefonát. Ano. Pane Kapale, prosím pěkně, ještě jednou tady Jana. Já jsem si vzpomněla, co jsem vám ještě chtěla říct. Prosím pěkně, když byste měl chvílku, já jsem včera zastihla ve večerní hodinách při hledání nějakého receptu, mě tam naskočil program pana Xavera Veselého a měl pozvaného Ringo Čecha. Prosím vás, já jsem to nechala běžet, protože jsem měla práci tady nějakou v kuchyni a nemohla jsem se tomu věnovat. Najednou jsem zbystřila pozornost, když on ho seznamoval s nějakou zřizovací listinou neziskové organizace, to jsem si znovu pustila, kde pan Fiala, jako náš velký politik a takový ten guru, který všechno musí být čisté, tak zřídil neziskovou organizaci, která podle všeho je pro jeho syna. Paní, ano, tohle už jsme tady řešili. A už jste to řešili. No jistě, to je Centrum demokratické kultury. Pan Fiala je stále členem správní nebo dozorčí rady, to znamená, že to bere peníze. A ta jeho CDK, je zkrátka, tak ročně dostávala 48, ale někdy až 84 milionů korun dotací. Ale představte si, že tam teď poslala Masarykova univerzita 40 milionů a 20, nebo 20 a 10 Praha. A Ringo Čech teda na to řekl, že tak, on to řekl teda jako kulantněji, ale že to je takové svinstvo, které by měl řešit prokurátor, protože to je vědomě dělané přes zaprvé. Už Barma ani neexistuje. A to jsou takové slátaniny, ty dva body, ty programy, kdy teda vám to je tak, jako kdybyste mluvil o kočičkách, které se špatně najdly, prostě to stačí jenom přečíst ty dvě věty, no, to je tragédie. Je to tak. A na to berou peníze z vysokých škol. No, samozřejmě to je všechno dělané jenom pro ty dotace, protože většina těch peněz jde na jejich mzdy. Tak, a teď mi řekněte, proč tady takový člověk káže víno jako psám, teda pro vodu a pije víno. A všem vykládá, jak se musí šetřit a jak vláda rozazuje. A on je ten, který odsud vyhladí největší peníze. Nebo no, paní Jano. Buďme rádi, paní Jano, že se to prosáklo před volbama a já myslím, že to odradí i spousta těch nerozhodných voličů, kteří chtějí volit nějakou pravici a hledají jakou. Šo. Přesně tak. Je to hrozně. Já jsem to včera uviděl. Mě úplně naskočilo. Tak jo, já vám děkuji za telefon, ale je vás tady hodně. Dobrou. Naschle. Tak já tady vemu ještě tu SMSky tady, abych postoupil. Dobrý večer. Jak jsem psal už panu Vladimírovi poděkování paní Lence, že ji opět můžeme slyšet. Ono se to vaše kultivované povídání opravdu skvěle poslouchá. Hovořili jste i o například spisovatelích.
K mým asi nejoblíbenějším patřil a patří Jan Šmíd, který ročník 1921, který uměl historické romány, detektivky, povídky i pohádky. Opravdu vše a seznal si života. Tak bych se chtěl zeptat, zda se s ním například paní Lenka neznala a pokud ano, jestli by pár slov k němu nemohla říct si. Díky, Jirka z Pardubic. Tak bohužel jsem se s ním neznala. Četla jsem nějaké ty detektivky, ale je to kultivované, je to taková ta dobrá škola, že jo, prvorepubliková, ale jinak nevím, co bych k tomu dodala. Já znám taky spoustu takových lidí, díky mý profesi, ale nemůžeme znát všichni všechny. Nemůžeme, bohužel. No. Tak jdeme dál. Pan Kapole, jsem moc ráda, že slyším krásný hlas Lenky. Ano, je to pohlazení po duši. Dáváte i naději, že volby pro SPD dopadnou dobře, tím i stejně pro naši krásnou zemi. Díky moc i vám, pane Kapole. I paní Lence, děkuji, Marie. Tak děkujeme za pochvalu, paní Marie. Já opravdu mám takový intuitivní ale pocit, který ale je podložený konkrétníma zážitkama, protože v posledních měsících hodně cestuji a myslím si, že my si tuhle zemi nedáme zničit a že ty volby dopadnou dobře a že ta povolební koalice bude ANO a SPD. Takže o budoucnosti bude rozhodovat i národ a voliči. Ano, národ a voliči. A ten, kdo četla jsem na Facebooku vyjádření jedné novinářky, kterou osobně znám, starší dáma, že nepůjde volit, že nemá koho. A já jsem si říkala, a to seš novinářka? Ty nemáš koho volit? Teď tady je to tak jasné. Oni to rozmlouvali, pak jí nabízeli Trikoloru, že jo. Pak ona zase říkala, ale ona se tam nedostane, což je pravda. Ale oni se toho SPD bojí, protože je na nich stále vylíván kýbl špíny, že jo. Už dlouho. A ty lidé nejsou schopni překročit svůj limit, protože nehledají informace jinde, než v tom rybníčku ustáleném, kde se pořád převaluje to bahno. Místo, aby vykročili ven a hledali nové zdroje. Že je tady spoustu studánek, já jsem to přirovnávala v jednom článku, jakože noční hlídky jsou ti lidé, kteří v noci sedí u toho internetu a hledají ty zdroje té živé vody. Že? A tam se rozvíjejí ty debaty u těch zdrojů, u těch studánek. A pak se to různě propojuje těma pěšinkama, někdo je vyšlape, pak jdou další za nima. Takže ono je to ta doba, jednou na ní budeme vzpomínat, protože ten čas se zrychluje samozřejmě a jednou na to budeme vzpomínat jako na přelomové dobrodružství a budeme si říkat, a já už jsem to tehdy tušil a já už jsem to věděl a teď se budou hlásit noví bojovníci, kteří ovšem nic netuší a spí v tom blaníku pořád. Jo. Ale pak se budou, to je jako když byli partizáni slovenští národní povstání, no a po 20 letech, když byly oslavy v Banské Štavnici, kde byla ta vysílačka, tak ten šéf říkal, prosím vás, soudruzi, ale už nepřijímáme nové povstalce, nové partizány, to už je ukončená věc, nelažte se vy noví, tak takhle to bude. A tak je to vždycky. Jo? A to není jenom u nás, to i ve Francii, ve všech zemích. Jo? Já jsem četl o těch partizánech krásnej takovou glosu, že tolik partizánů, kolik se po osvobození republiky na Slovensku vyrojilo, by se nevešlo ani na celý Tatry. A jinak, co se týče toho SPD, Lenko, nediv se, SPD je vlastenecká strana a všechny vlastenecké strany, které podporují suverenitu národnostních států, to znamená to, co tady bylo 2000 let, nebo 1500 let, tak to těm mocipánům z toho Brusely, nebo z té Brusele, tak to vadí. Podívej se, tady nadávají a dávají nálepky SPD.
Je to vlastenecká národovecká strana. V Německu ty též nálepky AfD. Marine Le Pen, to též. Matteo Salvini mu, to též. Geert Wilders, to též. Takže všem národovědským stranám po celé Evropě ten zpropadený Brusel dává tyhle ty nálepky. No. A všichni ti podpinosníci z těch různých vlád a jejich sluhové mainstreamu a v novináře a v televizi, tak se na tom přiživujou. Aby to rozšířili mezi lidi. No, a je jenom na lidech. My starší, Lenko, umíme číst mezi řádky. Hmm. My jsme to tak museli dělat. Ty mladí už to neumějí. Ty věří všemu, co jde. My jsme uměli i psát mezi řádkama. Ano, už uměli se psát vínotajích. To už ti mladí neznají. Herci uměli hrát vínotajích. A uměli hrát vínotajích. My máme jako dobrý vzdělání v tomhle směru. Tak jdeme dál. Dobrý večer. Mám jen takový dotaz. Je možné, že by u nás dal ministr kultury některým umělcům doživotní rentu? Ve Francii se tak stalo. Velice za vše děkuji. Iva z Prahy. Tak, Lenko? Tak to nevím. Já nevím, jestli tohle někdy bylo. Nedovedu to posoudit. Nevím, jestli je to možné. Asi ne. Za minulého režimu byla doživotní renta národní umělec. Protože ten, když dostal tu cenu, tak dostával každý rok za toho národního umělce nějaký peníze. Jo. Ale ono se to dělá jinak. V té Francii to nevím, to si tam dělají, co chtějí, ale tady u nás se to dělá jinak. Podívejte se, máš spoustu herců, Lenko, kteří jsou v té televizi furt. Ať je to jakýkoliv film, kdy je furt. Třeba paní Bohdalová. Teď vanese, nebo Holubová dneska v poslední době. Teď není jeden pomalu film, aby tam nehráli. Tady je hrozně úzká skupina několika herců, kteří se neustále točí a berou peníze od televizí, velký peníze, kteří dostávají granty, třeba Jan Hrušínský, a na ty ostatní i výborný herce, tak na ty tam není místo a záměrně jsou potlačovaný. Vem si třeba, tady mělo spousta, ale ono to bylo už kdykoliv, vem si třeba takovou naprosto fantastickou, úžasnou Martu Vančurovou, kdysi. Ta úplně, ta byla, hrála Den pro mou lásku, to je strašlivý film. Ona už... No hraje fůl, jistě, ale nikdy nebyla, rozumíš, to jsou vybraný herci, kteří dostávají doživotně peníze. Já už nemůžu koukat na paní Bohdalovou. Já ji osobně nemám rád, protože já jsem s ní měl dělat rozhovor a nakonec jsem mi řekl, že ten rozhovor nebude. Mm. Jak se ke mně chovala, tak jsem řekl, paní Bohdalová, nezlobte se na mě. Tak ten rozhovor zkrátka nebude. Ona má zdravý rozum, jo, dovede ve svém věku. Hnusně se chová. Aspoň teda nejenom jako ke mně, ale vůbec. Politicky je orientovaná. Protože je to jedno její 90 let. Ale na druhou stranu si vážím za to, že říká věci tak, jak si myslí, že jsou jiní herci, kteří mě zklamali, třeba Jan Kačer. Já jsem ho tady měl v rádiu, tak já ho znám. Tak on je zbabělej, A on je, ano, on o ničem nechtěl mluvit, on je zbabělej. Tak... Herec nemusí být statečný, herec musí být přesvědčivý, ale měl by mít limity, za který nejde. Já jsem si Kačera hrozně vážil, ale tady jsem ten pořad s ním zkrátil, protože jsem to uslyšel tehdy. To se nedalo s tím nic dělat. Už taky už... Tak dobrý večer oběma. Za úplatkem demokracie je nástup mediakracie. Souhlasíte? Ano. Za úplatkem demokracie, jak se uplácí demokracie, tak je v podstatě nástup mediokracie. No. Je to tak, protože dneska vládnou, co jsou tři největší kšefty celosvětově. V první řadě to je zbrojení, v druhý řadě to je medicína a ve třetí řadě jsou to drogy. Protože například z Afghánistánu byli tak dlouho, 20 let tam byli Američani, protože tam odváželi vojenskými letadlama žoky a žoky surového opia. Takže medicína a farmacie teda, tak farmaceutický průmysl je jeden z největších kšeftů. A tak se nemůžeme divit, že v podstatě teď ovládá svět. Další telefon. Dobrý večer.
Dobrý večer, pánové Adamo, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím. Dobrý večer. Pořád, děkuju. Jo, a chtěl bych se pana Kapala zeptat, jestli není extra soutěž pro nejoblíbenější moderátora, hosta jako ženu na Svobodné rádiu, jestli to je dohromady a i s pany, protože paní Procházková je úplně nejlepší. A chtěl jsem zeptat jako dáma, jako v pravém smyslu slova toho slova, co říká na hlubacké chování toho psychopata Flegra, který se dneska vyjadřil někde na nějakém tém bulvaru, že se raduje se z toho, že pan prezident Zeman je v nemocnici a dokonce i Václav Klaus. Takže jak na to dívá jako fakt dáma s velkým D. A děkuji za všechno a budu poslouchat. Dobrou noc. Díky, dobrou noc. Víte se. Tak. Já jsem nerozuměla úplně. Co říkáš na to, že ten psychopat Flegr se dneska vyjádřil neúctivě k hospitalizaci nejenom prezidenta Zemana, ale i ex-prezidenta Klause? Nečetla jsem to vyjádření, ale ten pán je psychopat už od pohledu. A on si to pěstuje. To prostě, já ho neberu vážně. A překvapilo mě, že pan Valenčík prezentuje jeho výplody, že on na svém Facebooku, takže to jako... Já tady teďka jako, pronesu myšlenku, která není moje. Je to myšlenka Soni. Ano. Ale myslím si, že je to velice dobrá myšlenka a velice pravdivá myšlenka. Podívejte se, jaké jsou tlaky na pedagogy, jaký jsou tlaky na zdravotníky a jaký jsou tlaky na ostatní takovýhle exponovaná místa, aby se nechali očkovat a aby prosazovali očkování. A teď si vezměte, že třeba takový pan Flegr je docentem na vysoké škole. A třeba by chtěl být profesorem. A on tady nemusí. Prezident Zeman tady bude už ještě rok a půl v podstatě. Tak potom by mohl být profesorem. To je něco, co chce dosáhnout každý vysokoškolský pedagog. Že? A tohle to je i u dalších těch docentů, kteří se vyjadřují v tomto smyslu. Za vším, to už říkal kdysi, jestli se nemýlím, tak to už říkal Cezar, že za vším hledej peníze. Nevím, jestli Cezar, ale znám tohle úsloví, za všem hledej stopu peněz. Ano. Sledujte stopu. Ono se to několikrát opakovalo. Jo. A takže já, Soňa, sledovala stopu peněz. A proto oni, aby si zasloužili chleb svůj vezdejší a příští, tak možná dělají to, co dělají. No, protože lidi, kteří jsou závislí na státním příjmu, na těch fakultách a tak, že já jsem nezávislá. Jako spisovatelka, takže což jsem byla, už vůbec ne. Na státu vůbec ne, takže já, ale u mě nikdy ty peníze nehrály tu hlavní roli, ani tu druhou, bohužel, což mi vyčítají děti, ale já jsem měla vždycky úplně jiný zájmy a říkala jsem si, proto já jsem mohla napsat ten román o tom Ježíšovi, protože já jsem pochopila to jeho heslo, nestarej se o to, co bude zítra. Zítřek bude mít svých starostí dost, jako to myslel finančně, jako za opatření. Starej se o přítomnost. A ten zítřek z toho vyplyne, že lidi, kteří moc přemýšlí na to, co by mohli získat něčím, tak o čem je ten život? Buď to je ten život cesta, kterou dopředu nevíš, ale jdeš ve stopách někoho nebo podle svého nejlepšího vědomí, svědomí, podle ideálu. No a nebo ten život je jako, že zháníš prebendy a tituly a jde ti jenom o nějaké zařazení a ocenění, ale ztrácí se ten smysl toho života. A to jako ty lidi jsou tak různý. Jde o tu výchovu. Já jsem měla skvělý rodiče, skvělou babičku. Protože mě vychovávala do 5 let, šo, babička. A tam je to válečná vdova. Šo, její muž padl v odboji. Takže já mám to veliký štěstí, že ten základ mi dala ta rodina. Ale
je mnoho lidí a možná polovina třeba z té populace, kteří neměli to štěstí. A proto je důležité být v tom širším kolektivu, než je ta rodina. Jenomže dneska se rozbíjí ty širší kolektivy a národ, ten je prostě, poslechni si, jak mluví ty vůdci Evropské unie, že musíme ty národy dobrovolně se vzdát té suverenity, ne. My jsme o ní bojovali celou svoji historii a abychom se dobrovolně vzdávali něčeho, pro co naše předkové umírali. To prostě je zrada, to nejde. A je doba, kdybychom měli nazývat věci správnými jmény. Zrada je zrada, kolaborace je kolaborace a tak dále. Už nebejt tak noblesní, musíme, to není ztráta jako řekla bych noblesnosti, ale to je návrat k pravdě. Nazývat věci pravými jmény. Oni totiž lžou, ty odpůrci, ty ostatní, že? Ta pátá kolona, oni lžou, oni mají falešné nálepky, nemají ani žádný ideály, mají falešný hesla. Ten program, že, zelený úděl a to LGBT, FGA, HIJK, nebo co to je, to je taky blbost. Takže proti téhle falši my to máme v celé historii od toho Jana Husa. My, jako ta pravda je pro nás nejdůležitější, protože síla je v pravdě. A ono mnohdy těhle intelektuálové vymění za světské ocenění vlastní svědomí. A potom jdou proti vlastnímu národu. To je pro mě nepochopitelné. A je to pro mě taky nepochopitelný. A jak to tam psal jeden z našich ze začátku v té SMS-e, jednou to budou někde vysvětlovat. Ale osobně se domnívám, že lidé by neměli těmto falešným prorokům věřit, protože co má český národ největší plus oproti jiným národům? Selský rozum. Selský rozum a tradici boje za pravdu, za ideál. Jo? Ne za chleba, za ideál. Takže přesně tak, to je přesně to, co to potřebujeme. Teď mám ještě jeden telefon, ale musí být rychle. Dobrý večer, Pepo, musíte být stručný, protože my musíme rychle končit, aby se Lenka stihla. Já vím, jsem rád, že jsem to stihl, vážený pane kapele, zdravím Lenku, ahoj Lenko. Ahoj, ahoj. Poděkovat za skvělý pořád, poblahopřát k tomu, co jsem se dozvěděl od Vladimíra reportáže z Příčov. Jo. Moc jsem ti to přál a přeju a úplně úžasný pořád a dneska se dávají diplomy jenom za docházku. Jo, jenom, že člověk tam chodí, tak dostávají diplomy. A jak jste teď říkali, zdravý selský rozum, nebo prostě diplom neznamená, nebo chytrost neznamená moudrost. Jo, takhle jsem to chtěl. Ne, jinak. Vzdělání neznamená moudrost. No. Tak, vzdělání neznamená životní moudro, protože život nás učí vždycky ty přešlapy a tak, jak chutná a tak, jak by chutnat měl a ne jenom někde od stolu a za monitorem. Děkuju moc, krásný pořad, jsem rád, že jsem slyšel po dlouhé době a já se těším, až se zase uvidíme, Pepo. Já také. Popovídáme a doufám, že přijedeš i s dětma a že to bude na velké dobré, nebo někde pobíš. Jakmile to bude, protože byť nemusíme, můžeme i v zimě to udělat. Můžeme to udělat i v zimě, nakonec. No. Takže, Pepo, tak díky moc, mějte se hezky. Dobrou noc. Dobrou. Tak, a protože máme 21. hodinu, tak v podstatě my musíme končit. Lenko, já jsem rád, že jsi opravdu po dlouhé době tady byla, ale víme ty důvody, proč jsi se tady nebyla. No, ty důvody byly velice příjemné. příjemné, ale teď už budu tu docházku jako dát pravidelně. Teďka to bude lepší už. No. Tak, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání se spisovatelkou Lenkou Procházkovou. Moc krát jí děkuju.
Já děkuju za pozvání. Ano, taky všechny zdravím a dobrou noc. Dobrou noc.